To je prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme. Tak vstávej, Bobku. Už jsme v Třeboni, Bobe. Třeboň je víc na kapry, Bobku. A tady je to spíš samá žirafa. Cizinci na obzoru, náčelníku. Od Kilimandžára k nám letí bílí Evropané. To poznám. Pravý čas. Slavnost úplňku se blíží. Noste vodu na polívku. Tvůj, teda, že si nedáš pokoj, náčelníku. Vždyť my jsme vegetariáni. Ticho. Já tu obnovím dávné zvyky našich předků. Nám chutná mrkev a kapusta. Nejsme žádný masojedi. Vypusťte klamný signál. Ale ve školce nám říkali, že lhát se nemá. Nemudruj a loupej cibuli. Je čas hrdinských činů, Bobku. Tady žijí divné kmeny, prapodivné mají meny. Co je to meny? Jídelníček. A co jako jedí? To bych rád věděl. Nějak pusto na tak malebný kraj. To víš, divočina. Hele, Bobe, někdo si tu chystá koupel. Ale proč tu plave ta lžíce? Myslíš, že je tu bezpečno, Bobe? Aspoň je tu teplo. Po koupeli vám, cizinci, předvedeme obřadní tanec našich dávných předků. A po kulturní besídce je slavnostně ochutnáme. Tvůj, teda, že si nedáš pokoj, náčelníku. Žijeme přece v 21. století. Alous kotle, cizinci. Bobe, co teď? To je náš konec. Už nám nikdo nezaspívá na rozloučenou tu naší. Tak si ji zaspíváme sami, kamaráde. A pěkně od podlahy. Okolo Třeboně, pasou se tam koně. Zpívej, ne? Dej kobylám, to ti povídám, dej kobylám. Já zapomněl co? Ovsa. Dej kobylám, to ti povídám, dej kobylám, ovsa. Tak dost, připravte večeři. Zadrž, náčelníku, nech spát stíny dávných předků. Pozor, salto mortale z baobabu na baobab. Pojem, Afriko, nashledanou v Třeboni. Vep se do klobouku, Bobku. Zpátky, cizinci. Padáme, Bobku. Bobe, už jsme v tom zase. Jo, to vypadá, že jsme v pěkný brindě. Ladná brinda, banánová omáčka, se zázvorem. Se zázvorem, vždyť tím to nemůže chutnat. Tak dost, náčelníku. Děti se tě bojí a všem si k smíchu. Zatím si nikdo nestěžoval, nebo ano? To ne, náčelníku, ale už to fakt trochu přeháníš. No a co budeme jíst, když se neurodilo? Pláně jsou pusté. Náčelníku, nechte to na nás. Tisíce děkovných dopisů. Semínko po větru do úrodné země zapadne a deštěm pokropená dobrota hned vzkvétá.
nezbaštíte, zavaříte. A nebo prodáte do zemí věčného ledu. Náčelníku, volá opět Gronsko. Yes, mrkvička na cestě a hrášek také přidáme. Pozdravujte lachtany. Díky, bílí zahradníci. Ahoj. Rádo se stalo. Nashledanou. No, jim bych dal radši s Bohem. A tobě dobro.